Tak já budu zhotovovat video. Máme tady krásného nového kocourka, no krásného. Krásný je, ale je chudáček zubožený. Přivezl ho pán, že ho našel na silnici v bedně, protože z něj tekl průjem. My jsme nebyli schopní tu krabici vyfotit, byla tu mela a tak dále. Kocoureček má bouly na úšku, má tam hníz, má to úško poraněné, nemá ani jeden zoubek, jeden úplně schnilý mu vyšprtla paní doktorka Šárka Křepčičková, která má dneska službičku. Službička se nám lehce protáhla, nebo těžce protáhla Šáry. No a my vám napíšeme potom do textíku, co všechno se událo, jak to s kocourkem vypadá. Každopádně to bude starý kocourek, už nebo starší kocourek, bez zubáček. Pokusíme se ho dát dohromady, netušíme, co z toho ještě všechno vzejde a máme takový... Máme tři jména, musíme si vybrat, jak se bude kocourek jmenovat a něco fešného mu vybereme. Přátelé, já pokračuju dál, abyste viděli, jak má nateklý ouško. Uvidíme, co nám ukáže krevní zkouška, ale je to chudáček, vyzubla i na kost. No, obáváme se, že tam nebude nic dobrýho, ale třeba budeme překvapený. Co tam matá, Šárinko? Zase ukončíme, když tak navážeme, nebo se zvážíme, poslechneme. Tak, já to ukončím, přátelé, zase. Mějte se, nashledanou.